Tak název toho dnešního kázání je Jak neztratit srdce. Věřím, že pochopíme, jak je naše srdce pro Boha důležité. Uvidíme příklad ženy, která se setkala s Ježíšem a udělala pro něj velmi zvláštní věc. A tak nepropásněte její poselství. V klidu se posaďte se svou kávou a užijte si to. Náš Otče v nebesích, děkujeme za tvé slovo, které nám tento den dáváš. Ať je pro nás požehnáním a posilou po všechny dny našeho života. Ať nám tvůj duch tvé slovo oživuje a vysvětluje a dává nám sílu podle něj žít. Amen. Tak když se poprvé obrátíme k Bohu, naše srdce je jako těsto. Je vláčné, podajné, plné lásky. Postupem času, jak zažíváme další zklamání, zranění, selhání, nenaplněné sny, může naše srdce začít tuhnout. Začne se na něm tvořit taková tuhá krusta. Z našeho masitého srdce se opět stává srdce kamene. Začneme být víc přísní a soudit druhé lidi. A postupem času se z nás stanou lidé, jako byli za dnů Ježíšových farizeové. Budeme Bohu zcela oddaní a přesto Ježíši velmi vzdálení. A o tom všem je dneska, chci připomenout, takové velmi nepravděpodobné setkání tří naprosto rozdílných lidí u společného jídla. Farizea, hříšnice a Ježíše. Ten příběh najdeme v Lukášově evangeliu, 7. kapitole, ve verších 36 až 50. Pojďme si to společně přečíst. Jeden z farizeů Ježíše pozval, aby s ním pojedl. Vešel tedy do domu toho farizea a stoloval s ním. A hle, jedna městská hříšnice se dozvěděla, že Ježíš stoluje v domě toho farizea. Přinesla alabastrovou nádobku s mastí. Poklekla s pláčem zezadu u jeho nohou, začala mu skrápět nohy slzami a vlastními vlasy je utírala. Líbala mu nohy a mazala je mastí. Když to farizeus uviděl, který ho pozval, řekl si, kdyby to byl prorok, věděl by, co je to za ženu, která se ho dotýká. Copak neví, jaká je to hříšnice? Šimone, oslovil ho Ježíš, chci ti něco říct. Jen mluv, mistře, odpověděl farizeus. Jistý věřitel měl dva dlužníky, jeden dlužil 500 denárů a druhý 50. Když ale neměli čím zaplatit, oběma odpustil. Pověz mi, který z nich ho bude mít raději. Řekl bych, že ten, kterému víc odpustil, odpověděl Šimon. Správně, řekl Ježíš. Otočil se k té ženě a zeptal se Šimona. Vidíš tu ženu? Když jsem přišel do tvého domu, nepodal si mi vodu na nohy. Ale ona mi skrápěla nohy slzami a utírala je svými vlasy. Nepolíbil si mě, ale ona mi od chvíle, kdy jsem vyšel, nepřestala líbat nohy. Nepomazal si mi hlavu olejem, ale ona mi pomazala nohy mastí. Proto ti říkám, je jí odpuštěno hodně hříchů, protože hodně miluje. Komu se odpouští málo, miluje málo. Tehdy řekl, tvé hříchy jsou odpuštěny. Ostatní hosté si mezi sebou začali říkat, kdo to vůbec je, že i hříchy odpouští. On ale té ženě řekl, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoji. Takže ti tři nemohli být víc odlišní. Přísný a oddaný farizeus, pokořená a milující hříšnice a Ježíš plný milosti a pravdy. Nejprve se pojďme podívat na farizeje. U farizeů to všechno začalo velkou láskou k Bohu a Bibli. Po návratu z babylonského zajetí pokračovali v té Ezdrášově vizi učitelé, kteří chtěli zvládnout učení zákona do nejmenších detailů. Okruh těch, kteří je následovali, se stále víc rozšiřoval. V druhém století před Kristem se jim říkalo chaside, boží věrní. A z nich zřejmě vyplynuly dvě skupiny. Za prvé esejci, kteří se pak stáhli z veřejného života, a za druhé farizeové, to znamená boží oddělení, a od všeho, co zavání hříchem, aby si neumazali své ruce.
Nakonec se farizeové právě stali takovými přirozenými představiteli židů. A pojmy judaismus a učení farizeů se staly synonymem. Takže farizeus Šimon pozval Ježíše na večeři. Od hostitele se očekávalo, že hosta pozdraví třemi věcmi. Za prvé mu dá polibek na uvítanou, za druhé mu dá vodu na nohy a za třetí mu dá olej na hlavu. Uprostřed stolovníku tenkrát byl takový nízký stolek do tvaru písmene U, tak, aby si k němu hosté mohli dokola lehnout. A pak tam přišla žena. Když žena vešla, tak se všichni zarazili. Co tu ta žena pohledává? A ona se zastavila u pohovky, kde byl Ježíš. Lukáš ji diskrétně nazývá městská hříšnice. Takže si můžeme představit, co to u hodovníků vyvolalo za emoce. Ona určitě sebrala hodně odvahy k tomu, aby přišla do domu farize. Za normálních okolností by se Šimon a tato žena nikdy nesetkali. Ani se nechtěli setkat. On se stranil lidí, jako byla ona, on jimi opovrhoval. A ona dobře věděla, co si on o ní myslí. Oba byli úplně z opačného konce společnosti. A přesto oba chtěli stejnou věc. Chtěli se setkat s Ježíšem. Proč ta žena tak riskovala a šla do domu farizeje? Podobně jako Zacheus v 19. kapitole, který kvůli Ježíši lezl na strom. Oba o něm slyšeli, že dělá zázraky a učí o Bohu a že je přítel hříšníků a výběrčích daní. Oba už měli dost svého starého života a věřili, že Ježíš je může zachránit. Takže žena přišla k Ježíši a podobně jako Zacheus udělala něco zvláštního. Chtěla pomazat Ježíšovi nohy mastí z alabastrové nádobky. Alabastr je takový nerost, je to sádrovec, takže to byla taková bílá nádobka, z alabastru se mele sádra. A od starověku se z něho vyráběly ozdobné předměty. A ta její nádobka byla plná drahé masti. Takže ona možná chtěla Ježíši posloužit tím nejlepším, co měla. Ale když se přiblížila k Ježíši, tak tam začala spontánně brečet. Bylo jí to tak líto, že svůj život mrhala tímto způsobem. A taky ze tváři začaly stékat slzy na Ježíšově nohy. Aby mu mohla ty nohy pomazat mastí, bylo potřeba mu ty nohy nějakým způsobem utřít. A protože neměla po ruce nic jiného a měla zřejmě takové velmi dlouhé vlasy, tak vzala ty své vlasy a utírala je právě jimi. A aby toho nebylo dost, začala mu poté ještě líbat nohy jako výraz pokory a osobní oddanosti. A to o ní hodně, to říká hodně o tom, co udělala, protože je známo, že pracovnice lásky nechtějí líbat na ústa, protože je to příliš osobní. Nakonec Ježíšovi nohy pomazala tou donesenou mastí. A tak se vlastně postarala a posloužila Ježíši v tom, co měl udělat Šimon a co neudělal. Byl to její dar pro Ježíše. Bylo to její pokání. Omyla mu nohy svými slzami. Otřela mu nohy svými vlasy. Vysušila mu nohy svými polibky. A namazala je svými dlaněmi. Takže slzy, vlasy, ústa, dlaně. Tuto péči dala jeho nohám z lásky k němu. Šimon se na to dívá a nechápe to. Vlastně tím pohrdá. Říká si, kdyby to byl skutečně boží muž, tak by dobře věděl, co je to za ženu. A nenechal by, aby se ho takto dotýkala. On byl naprosto přesvědčen, že takovým lidem se musí člověk vyhýbat. On nevidí před sebou člověka,
ale hříšnici a nejde mu o její záchranu. Nejde mu o to, co by se v jejím životě mohlo a mělo stát, ale jde mu jen o to, aby se od ní neposkvrnil. Nejde mu o záchranu člověka, ale o svou čistotu. A tím ji vlastně odpírá vstoupit do Božího království. Ale Ježíš není farizeus. On je jiný. On je přítel celníků a hříšníků. Ježíš ví, co si Šimon myslí. On vidí do jeho srdce a tak mu řekne takový malý příběh. O dvou lidech, jeden dlužil víc, druhý míň a věřitel oběma odpustil. Který z těch dvou bude vděčnější? Problém farizeů byl v tom, že si mysleli, že jejich dluh u Boha je nepatrný. Farizeu si myslel, ona je hříšnice. Ale Ježíš mu říká, i ty potřebuješ odpuštění. Jste na tom oba stejně. Klíčové slovo příběhu je, že oba neměli čím zaplatit a oběma odpustil. Ona tomu rozumí. Ona ví, že nemá čím zaplatit a ví, že potřebuje odpustit. Ale Šimon tomu nerozumí. Jaké pak placení? Za co bych měl platit? Nakonec Ježíš mu řekne, jí je odpuštěno mnoho hříchů, protože a proto hodně miluje. Komu se odpouští málo, miluje málo. Co tím chce Šimonovi říci? Šimon zná dobře Bibli. Šimon se modlí. Šimon chodí pravidelně do chrámu. Šimon dává peníze potřebný. Šimon se snaží žít tak, aby se Bohu líbil. No je snadné si říci, že Šimon už pokání nepotřebuje. Že už z toho vyrostl. Ale Ježíš mu říká, Šimone, to je jinak. Podívej se na tu ženu. Ona je živým obrazem Boží milosti. Ona stojí před Šimonem jako vysvětlení evangelia. Ona hřešila, ale Bůh jí to odpustil. Ona byla ztracená a teď je nalezena. Ona měla v srdci neklid, ale teď odejde v pokoji. A ten věřitel měl ale dva dlužníky, nejen jednoho, ale dva dlužníky. Takže Šimon se bude muset nad sebou pořádně zamyslet. Šimonův problém byl v tom, že on nerozuměl sám sobě. Měl stejný problém jako ten bohatý mladík, který byl také možná farizeus, který o sobě tvrdil, a tohle všechno jsem dodržoval už od svého mládí. Skutečně, jsi si opravdu jistý? Apoštol Jan v první kapitole svého prvního listu od 8. verše do 10. píše tato slova. Poslechněme, co říká apoštol Jan. Říkáme-li, že žádný hřích nemáme, klameme sami sebe a pravda v nás není. Když ale své hříchy vyznáváme, Bůh je věrný a spravedlivý, odpustí nám naše hříchy a očistí nás od každé nepravosti. Říkáme-li, že jsme nehřešili, děláme z něj lháře a jeho slovo nás není. Tato slova píše Jan, Ježíšův milovaný učedník. Jak pak bychom si mohli myslet, že my jsme nějací lepší než ti druzí lidé? Pokud si to opravdu myslíme, nerozumíme Bibli, nerozumíme Ježíši a nerozumíme ani sobě. Hříchy věřících lidí jsou možná jiné než hříchy nevěřících, ale jsou to také hříchy, ze kterých je potřeba dělat pokání. Věřící lidé zpravidla necizoloží, nekradou, neopíjejí se, nerozhazují majetek, neflákají se, nepodvádějí, ale mají svoje hříchy. Pýcha na svůj lepší život, namyšlenost, povyšování se, chlubení se, hněvivost, neochota odpustit, nesmířlivost, hádavost, rozdělení, urážlivost, absence soucitu, nelaskavost, hrubost, souzení druhých. Jinými slovy, nikdy by nic neukradli
a jsou na to náležitě pyšní. To jsou hříchy staršího syna. Vidí mladšího a říká, co ten tu chce. Šimon vidí městskou hříšnici a říká, co ta tu chce. Ale nejsou lepší. Pamatujme, že věřitel měl dva dlužníky. On také dluží. On také potřebuje pokání. On také potřebuje milost. Jejich hříchy jim také ničí život. Vztahy, rodinu, srdce. Stejně jako hříchy kohokoliv jiného. Věřitel měl dva dlužníky. Jsme na tom všichni stejně. Asi nejznámější farizeus z Biblii se jmenoval Pavel. Pavel svůj život zasvětil Bohu. A projevovalo se to nenávistí, pronásledováním lidí až k smrti, snahou očistit svůj národ od nákazy cizí víry, zatýkáním mužů a žen, bičováním a vězněním jen kvůli tomu, že oni věřili a vyznávali Ježíše Krista. A Pavel to všechno dělal v Boží jménu jako službu svému Bohu a byl v tom velmi horlivý. Ve třetí kapitole listu Filipským vyjmenovává, na co všechno byl hrdý. Měl svůj původ, měl svůj rodokmen, měl svůj národ, měl svou výchovu a chování, měl svou prestiž, měl svou pověst, měl společenský status. Sám sebe viděl takto. Byl jsem bez chyby. Dokud se nesetkal s Ježíšem, pak pochopil, že to všechno byl hnůj. Ježíš obrátil jeho srdce, rozstavil ho svou lásku a Pavel všechny ty staré krámy hodil za hlavu. A po letech života s Bohem pochopil, že Boží láska není o tomto, ale Boží láska je o něčem jiném. Kolik je dneska lidí v církvi, kteří Bohu slouží celým svým srdcem a přitom si myslí, že jsou lepší než ostatní lidé. Že jsou lepší než prostě ti lidé tam na ulici. Ale podívejte se na jejich vztahy. Podívejte se na jejich manželky, které jsou smutné. A podívejme se na jejich děti, které jsou smutné. A není vám s nimi moc dobře. Protože na své cestě za Kristem něco postráceli. A já nechci být k Šimonovi přísný. Ježíš k němu nebyl přísný. Lidé jako Šimon jsou často oběti lidského náboženství. Rodiče nějak vychovali, v nějakém sboru vyrůstali. Samé musíš a nesmíš, ale nebylo v tom žádné srdce. Nejde o to soudit Šimona, ale pochopit, že láska k Ježíši je úměrná vědomí toho, jak velcí jsme hříšníci. Bez pokání není milosti. To platí pro všechny. A milost je to, co každý z nás potřebujeme. Bez pokání není ani lásky. A to je to, co Ježíš chtěl Šimonovi sdělit. Pamatujme, že věřitel měl dva dlužníky. Ne jednoho, ale dva dlužníky. Tečka. Ta žena milovala Ježíše, protože nic jiného neměla. Ten bohatý mladík slyšel, jdi, prodej všechno, co máš. Jdi, prodej všechno, co máš. A Pavel říká, cokoliv pro mě bylo ziskem, to teď pro Krista pokládám za ztrátu. Ta žena neměla rodokmen, neměla pověst, neměla status, měla jen svoje hříchy a doufala v odpuštění. A Ježíš jí ho dal. A to je evangelium. Jaké poučení pro Šimona? Pokud nerozumíš tomu, co ta žena udělala, pokud jako Šimona tím kroutíš hlavou, opovrhuješ tím, udělej to jediné, co máš. Čiň pokání a věř evangeliu. Čiň z toho pokání a věř Kristovu evangeliu. Amen. V jedné písni se zpívají tato slova. A my je můžeme vyznat jako svou modlitbu. Kdybych neměl tvojí milosti,
tvojí lásky, tvojí věrnosti. Kdybych neznal moci Golgoty, kam bych já, až Bože přesvatý, došel v úzkosti. V strachu hříchu jen bych hynul dál, do neřesti bídně zapadal, jako kámen v propast vržený, za své viny na smrt určený, tak bych umíral. Ruka tvá mě vyprostila z pout, milost tvá jak čisté vody prout, láska tvá jak mořské hlubiny, když si platil krví za viny, nelze zahynout. Drahý nebeský Otče, my všichni, kteří posloucháme toto slovo, kteří slyšíme ten dnešní den toto slovo, my všichni vyznáváme, jsme hříšníci, kteří potřebujeme tvou milost. A je úplně jedno, jestli jsme se narodili do křesťanské rodiny, nebo jestli přicházíme od někud z ulice, jestli jsme domácí anebo přistěhovalci. My všichni potřebujeme tvou milost. Bez tvé milosti jsme ztraceni. Bez tvé milosti nás trhne mořský proud. Bez tvé milosti máme na krku uvázán mlýnský kámen, který nás stáhne dolů do věčného zahynutí. My potřebujeme tvou milost. A tak nám dej, Pane, a ať se chytneme té tvé nabízené milosti, která je v Pánu Ježíši Kristu. Děkujeme za to, že ty nás neodsuzuješ, že nás nesoudíš, ale přijímáš nás jako své děti, jako své syny a dcery. Tak prosím, abychom i my nesoudili nikoho. Aby nám šlo o lidi. Ne tolik o naši čistotu, jako o lidi, které ty posíláš k tomu, aby byli zachráněni. Tak nám otevři pro ně srdce, dej nám srdce živé, masité, abychom měli srdce, jako máš ty sám. Pomáhej nám v tom, Pane, i ten dnešní den. Amen. Tak ať Pán Ježíš bohatě rozhojní vaši lásku k sobě navzájem i ke všem lidem. Ať Bůh náš Otec posílí vaše srdce ve svatosti, abyste před ním byli bez úhony až do příchodu našeho Pána Ježíše se všemi jeho svatými. Tak buďte dobré mysli, Bůh pro nás připravil úžasné věci a u příštího kázání, příští neděli, zase na viděnou. Náš Pán Ježíš Kristus, ať je se všemi vámi.